Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. A dneska tu máme nějaké kyselé Blue Vampire Gum. A je to se mnou brácha, ukáž se. Je to taková modrá kulička. A víte, jak vypadá? Tak to. No ukáž, to nevidí. Aha. Ja. Aha. Totálně kyselé. Jo, je. Jsem z toho málem blinkal. Co to je? To je kyselý kour. To je toto. Ještě dneska máme ještě nějakou věc. A to nevím, co je. To musí rozbalit. To vám ukáže, jak on to rozbalí v druhém díle, a to je první díl. Že jo? Jaký? Možná ještě v tomto. No tak to rozbal. Ta kulička je dobrá. Máme modrou kuličku. Kulička nám změní jazyky. A přímo na modrou. Kámo, dej mi jeden. Budu muset rozpůlit. Dejte nám taky. Jako čení videa, jo. A není to kyselé. To je stejné. Ještě ne. A tak to ochutnáme. Ochutnáme to a vypadá... V druhém díle uvidíte, jak to budeme jíst. Dejte si. Jo. Jo. No takže to bude pro to naše video vše a čau.